To rychlej, škvíďáku, rychlej, co musí lítat ten balón. Thank you.
Nahoru, nahoru!
Hej, mávo, mávo! Hej, Fardík, chvilku, opět na sedu. No, chvilku máš? Hodně, tři situace, vole. Pojď, Kvíďáku, jdeme! Pojď,
Golmanem, Píďáku, Golmanem. Lukáši, nevadí, pojď. No, nevadí, škoda je to, škoda, kluci. Halo, zadarmo, pojď. Pojď, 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 p
situace, vole. Tamhle musí být centro, tady o tu ztrátu mi nejde. A tamhle centr přes prvního hráče. Jsou tři balony a třikrát až do prvního. Celý z toho, že neocentruje, vole, přes prvního hráče. Martine, to je druhý dotek tady to. Ty to jí tři zatažení a třikrát trefí prvního hráče. Pojď! Zima celkem, ty vole. Chtěl by to rukavice, vole. Na jedno. Pojď národ, kozička, pojď národ! Dobře, ale dobře.
zase k sobě, pojďte! Dobře, sám, sám! Záda, lepší záda! Sám, sám, sám! Jo! Dobře, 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 hlavu nahoru, pojďte! Otoč první balón, hrajem!
Nahrávky na slepo, vole, jsi to měl nechat už. Pilík, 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 pilík! Vole, hoši, vy nevidíte ty vole. Duky, Lešoun, levou, ne? Rohy, pojď. Hodně, hodně, a tu ajdu. Ty kurva!
hlava. Ten doleze tak daleko bráně. Nemůžeme dělat takový útěk. Vidíte, pojďte. Pojď! Jirko, Jirko, Jirouška, nemůžeme vystupovat!
Rychle, jeden dotek, druhej. Pojď. Come on!
Pojď za balón! Dlouhej, pojď! Thank you.
čas. Stop!
Až za hodinu, ty vole, do prdele. To vidím, ty vole. Výhodu, až když, vole, jsou 4 fauly za sebou, ty vole. Vidím, vole, 4krát do něj hrcnou do toho samýho. Taky musí hrát balon, půl hraj. Thank you.
Thank you.
66. minuta utkání. Bacha na to! Kvídeš za tenhle balon, bacha na to, jo. No, dobrý. No, já vím, a jo, tak já jen kdo dává na Karla. Karle. Stop! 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 Stop!
Janci, jak Janci, vole. Joč, vole, ne? Nebude to nespadne. Stop!
někdo? Jo, tady, tady. Přidáme, pane rozhodčí. Ondro. Let's go, Sam!
Nevadí, Pene, pojď za balón! Karbaník, ty vole, proč nedáš kartu předtím? Noha,
dobrý, nic vážnýho. Co je Krupone? Co? A na co je Vlastňáky zase? Já vám to říkám v kabině, abyste si je nebrali a... Pojď, ale! Konec. No, hurá, tyjo.